Nazdar komiksáci, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dnešní video bych chtěl opět věnovat nováčkům a probrat tady, jak začít číst DCčko, který mi přijde, že je u nás takový jakoby mnohem přístupnější než ten Marvel. Na začátek troška teorie, musíme si definovat, jak to v DCčku funguje s nějakýma jakoby časovýma rovinama. Oni, že ten vesmír začal vycházet v roce 38, kdy se na pultech objevil Action Comics číslo 1 a někdy v polovině 80. let vydali Krizi na nekonečnou zemi. To znamenalo, že zmáčkli tlačítko Restart a začali všechno vyprávět od začátku. Jo, sem spadá třeba Batman Rok 1, Superman, Muž z oceli, nový originy těch hrdinů, všechno od začátku. Tohleto období po krizi fungovalo nějakých plus minus 25 let, pak se DCčko rozhodlo, že je v tom opět asi docela bordel a že začne zase od začátku. Takže po druhé zmáčklo tlačítko Restart a začalo období jménem Nová 52 New 52, kde opět si můžete přečíst zmodernizovaný jakoby původy těch hrdinů, zase si přečtete, já nevím, kde vznikla Wonder Woman, jak do Metropolis poprvé přichází Clark Kent a stává se Supermanem a je to všechno zmodernizovaný a některé věci se tady dějí jinak. Třeba Superman z Nové 52 nechodí s Lois Laneovou, ale začne třeba randit s Wonder Woman. Jo, je tady spousta takových změn. A protože některé ty změny se fanouškům úplně nelíbily a prskaly a bylo to na ně takový jako moc nový, protože DCčkáři jsou konzervy, nebo fanoušci komiksů jsou celkově konzervy, tak si DCčko řeklo, OK, možná jsme to trošku přepískli a teďka jako nedávno před pár lety začalo vydávat znovu zrození hrdinů DC. Na to jsem dělal předchozí video, tak se ho klidně pusťte. A tam jakoby se vrací ke kořenům a propojuje tu Novou 52 s tím světem po té krizi. Takže je to místy takový jako zmatečný, odkazuje se na komiksy, které třeba česky nevyšly, krásným případem je Flashpoint, který teda vyjde v DC komiksovém kompletu. A proto jako není to znovu zrození hrdinů DC úplně ideální start pro nový čtenáře, protože se vrací k tomu, co bylo a vy se v tom můžete lehce ztrácet. Tak to tak jako na úvod, teď doufám, že jsem vás nevyděsil a tohle to je strašně důležité si předem ujasnit. Z toho prvního období před tou krizí tady skoro nic nevyšlo. Fungovala komiksová cenzura, byla druhá světová válka, ty komiksy byly většinou hloubouští, takže sem tam na něco narazíte třeba v DC komiksovém kompletu, ale je toho málo. Nejzajímavější je pro nás asi to období po té krizi, čili nějaký ten rok 86 až 2011, střílim, nepamatuju si roky. A pět číslo jedna, jak můžete začít číst tyhle ty komiksy, je DC komiksový komplet, ten jsem podrobně rozebíral v videu věnovaným jakoby trafikovým kompletům. Takhle ty knížky vypadají, stojí nějakých 250 korun, máte je v pevné vazbě, jsou tam vybraný příběhy, který by měl většinou nováček pochopit. Teďka zrovna držím Green Arrowa, což mi přijde jako jeden z mála případů komiksu, který asi bych úplně neoznačil, že je vhodný pro nováčky, ale jinak tam je jako všechno jako OK, všechno jako přístupný novým čtenářům. Nevýhoda tohohle kompletu je samozřejmě ta, že tam je skoro samej Batman, Superman, Liga spravedlnosti a nemáte moc šanci poznat takový ty vedlejší DC postavy. Potom tady samozřejmě spoustu DC komiksů vydávají naši vydavatelé. Krev a BB Art. Většinou to jsou jakoby uzavřený příběhy, kdy třeba v jedné, ve dvou knížkách. Než si ho koupíte, tak bych vám doporučil si ověřit, jestli náhodou nevyšel tady v tom DC kompletu, protože asi třeba prvních 10-11 knížek toho kompletu jsou věci, které už právě v češtině takhle vyšly. A případně si ověřte, jestli to není třeba nějaká alternativní realita. Protože třeba tady vyšel Batman Země 1, což je ale jiný svět. Vyšel tady Superman Země 1, což je jiný svět. Vyšel tady Návrat temného rytíře Batman, což je jiná realita. Vyšel tady Superman Rudá hvězda, což je jiná realita. A ty příběhy jsou dobrý. Ale myslím si, že bys to chtělo znát, nebo už mít načteno nějaký ty základní komiksy, abyste věděli, jak ty postavy fungují a potom si ty alternativní reality mnohem víc užijete. Zároveň nevýhoda tady těch alternativních realit je, že to je většinou jedna, dvě knížky a nemáte šanci jako nijak pokračovat v tom. Takže jako nováček bych se držel toho DC kompletu. A jako na začátek mi tohle to přijde jako úplně značka ideál s tím, že se občas můžete pak podívat na ty knížky od těch českých vydavatelů. Ale tam jakoby většinu těch jako top kousků už vydal znovu tady tenhle ten komplet. No. Potom můžete naskočit do té Nové 52, což jsou, jak jsem říkal, moderní komiksy. Všechny je poznáte podle jednotního designu. Takhle to zhruba jak vypadá, tady mám Wonder Woman, takhle prostě má je vždycky hřebet, že tady je to černý a tady je nějaký barevný čtvereček s číslem. Nevýhoda té Nové 52 u nás je, že se asi úplně moc neprodávala. Jako krváci se pustili do série Batman od Scotta Snydera, ta tu vyšla kompletní v 10 knihách, super. A do zbytku se pustil BB Art a
Tento vydává takovým jako podivným pomalým tempem, že třeba u Wonder Woman vyšel první díl 2015, druhý díl 2017 a třetí díl 2018. A pořád to vlastně není dokončený a je to jeden velký otevřený příběh. Máme tady sérii Superman, u které vyšly dvě knížky a pak se jí dala stopka, protože se neprodávala. Máme tady Sebevražedný oddíl, u kterého vyšly zatím dvě knížky. Tohle to je hrozná škoda. Ta nová 52 je fakt super nástupní bod pro nováčky. Vychází z ní navíc ten Rebirth, který se teďka rozjel ve velkým, ale jako by si třeba přečtete dvě knížky a nemáte dál po čem sáhnout, tak kdo ví, jestli to tady jako kdy někdo dovydává. No a pak samozřejmě můžete naskočit do toho znovu zrození hrdinu DC, který vydává teďka. To by nemělo být ten problém té nové 52, že by vám došly knížky, zatím se jako vydavatelé tváří, že to funguje. Každé té série by měly být dvě knížky ročně, s tím, že pokud to bude mít úspěch, tak se budou přibírat další řady. Nevýhoda znovu zrození je samozřejmě ta, že tady vychází jenom ty nejprofláklejší postavy. Harley Quinn, Flash, Green Arrow, kolikrát ty komiksy ani nejsou moc dobrý, vystřelá ta Harlina, ale vychází tady, protože se bude prodávat. Jo. Takže je škoda, že se tady opět nedostane na nějaký třeba důležitý a méně známější DCčkovský série. Nevychází tady z nějakého důvodu vůbec Superman, což je taky škoda, který je fakt výborný. Takže když bych to měl na to DCčko celkově zhrnout, pokud chcete výběr takových jako Best of DC, běžte do tady toho grafikového kompletu. Pokud chcete číst současné série, které teďka vycházejí, běžte do znovu zrození hrdinů DC. Jo, je to má to spoustu rezerv, ale je to jako na českém trhu luxus a žádný podobný projekt tady nebyl. Nová 52, jako říkám, ta je super na začátek, ale nevím, jestli jako má cenu začít sérii, která má venku dva booky a pokračování v nedohlednu, no. Takže snad vám tohleto tak jako trošku pomohlo, klidně se ptejte v komentářích, já vám sem tam odpovím, jak bude čas. Budu se těšit zase příště a komiksu zdar.